Tak přeji všem hezké odpoledne a dovolte, abychom pokračovali v dnešní schůzi. Nyní požádám předsedu volební komise, pana poslance Martina Kolovratníka, aby nás seznámil s výsledky voleb, které proběhly dnes od 13.30 hodin. Pane poslanče, máte slovo. Tak děkuji za slovo. Seznámím vás, vážení poslanci a poslankyni, vážená veřejnosti, se všemi volebními body najednou. V dnešní den se voleb zúčastnilo, mohu říci, jedno z největších volebních čísel, z největšího počtu poslanců, celkem 189 poslanců a poslankyň bylo přítomno u volby, vyzvedlo si tento počet hlasovacích lístků a ve všech volebních bodech také bylo odevzdáno 189 hlasovacích lístků. Znamená to, že ve všech volbách bylo kvorum nutné pro zvolení 95. V první volbě jednoho člena Rady České televize na zbývající místo s funkčním obdobím do 27. května 2026 pan Zdeněk Šarapatka získal 91 hlas a pan Daniel Váňa 92 hlasů. Ani jeden z kandidátů nebyl zvolen a volba tímto končí, místo zůstává neobsazené. V druhé volbě do Rady České televize, to byla volba 4 členů na plné funkční období, jsou výsledky následující. Petr Brozda 93, Zbigněv Čendlik 92, Ivana Denčevová 91, Monika Pajerová 89, Jan Novák 92, Jiří Padevět 89, Michal Šustr 88 a Radek Žádník 88. Z uvedených kandidátů také nikdo nebyl zvolen. Tady mohu pod čarou doplnit, že byť tedy s těsným výsledkem někdy 2 nebo 3 hlasů, ale zvolen nebyl, toho kvora nedosáhl nikdo. I toto znamená, že volba neúspěšně končí a nikdo do Rady České televize nebyl zvolen. U těchto dvou mediálních rad je postup následující, že poslanecká sněmovna nejdříve musí vyhlásit novou veřejnou výzvu prostřednictvím paní předsedající organizacím, které mohou nominovat navržené kandidáty. Poté je projedná volební výbor, zúží počet těch navržených na trojnásobek a teprve poté přistoupí poslanecká sněmovna k nové volbě těchto neobsazených míst. Tak, další volební body. Dozorčí rada Státního fondu dopravní infrastruktury, zde jsme obsazovali 5 míst, Ivan Adamec 161 hlasů a byl zvolen, Karel Havlíček 116 hlasů, také byl zvolen, Jan Hrnčíř 25 hlasů, nebyl zvolen, Jindřich Lechovský 96, zvolen, a Pavel Šustr 149 byl zvolen. Znamená to, že do dozorčí rady SFDI postoupili, nebo byli zvoleni 4 kandidáti, jedno místo zůstává neobsazené, na něm je tedy pan poslanec Jan Hrnčíř a sněmovna zde ještě provede druhé kolo. Dozorčí rada Státního zemědělského intervenčního fondu, tam to byl ten zde diskutovaný jeden návrh na pana poslance Jakuba Michálka, získal 96 hlasů a o jeden hlas tedy byl zvolen předsedou dozorčí rady Státního zemědělského intervenčního fondu. Tato volba končí. Tak, dále jsme volili 3 členy dozorčí rady Státního zemědělského intervenčního fondu, ty řeknu řadové členy s následujícím výsledkem. Oldřich Černý 26 hlasů, Jakub Hruška 98 hlasů, byl zvolen, Pavel Moulis 97, byl zvolen a Josef Stehlík 96, také o jeden hlas a byl tedy zvolen. Obsazili jsme 3 místa jsou obsazená, tím tato volba končí a dozorčí rada zemědělského intervenčního fondu je plně obsazena, aspoň ze strany sněmovny. Tam možná ještě mohu dodat, že podle zákona místopředsedu této rady volí ze svých řad Senát, takže je to volba, která se koná v jiné komoře parlamentu. Další volba, dozorčí rada Státního fondu podpory investic, obsazovali jsme 5 míst, Šimon Bárči 98 hlasů, byl zvolen, Klára Dostálová 112 hlasů, také zvolena, Pavel Nalezený 155 hlasů a byl zvolen, Marie Pošarová 24 hlasů, zvolena nebyla. To znamená, že jsou zvoleni 3 členové této dozorčí rady, ještě jednou pan Bárči, paní Dostálová a pan Nalezený. Do druhého kola postupuje paní Marie Pošarová. Tak a poslední volba byla do dozorčí rady Vinařského fondu, kde sněmovna obsazovala 7 míst. Znovu ještě zopakuji, všude byla ta kvóra stejná, to zná 189 vydaných lístků i 189 odevzdaných, kvórum nutné pro zvolení 95.
V dozorčí radě Vinařského fondu jsme obsazovali 7 míst a Sněmovna v tomto případě byla úspěšná a obsadila všech 7 míst. Jan Borák 96 hlasů a byl zvolen, Jan Hrnčíř 25 nebyl zvolen, Miloslav Janulík 116 zvolen, Josef Kott 122 zvolen, Petr Marcinčák 151 zvolen, Petr Mikulica 95, tam to bylo přesně na kvórum, také zvolen, Karel Smetana 155 zvolen a Marek Sovka 148 hlasů a byl zvolen. Tedy do té 7 člené rady, dozorčí rady Vinařského fondu Poslanecká sněmovna obsadila všechny kandidáty a tím tato volba končí. Tolik volebním bodům, k případným druhým kolům v tuto chvíli neuvedu žádné datum nebo termín, bude vycházet z další dohody s předsedy poslaneckých klubů k pokračování buď této schůze, anebo k další schůzi v dubnu. Děkuji za pozornost. Tak já děkuji, pane poslanče, ještě předtím, než ukončím dnešní schůzi, tak dovolte, abych omluvil paní poslankyni Martu Lisovou, a to ze zbytku jednacího dne ze zdravotních důvodů, a současně bych ji i omluvil z celého čtvrtku a pátku ze stejných důvodů. Rovněž omlouvám do konce jednacího dne pana Tomáše Helebranta z důvodů pracovních, dále omlouvám pana Vencla, a to z dnešního dne až do konce dnešního dne z důvodu pracovních, pana Lubomíra Vencla ještě upřesňuji, a prosím rovněž o omluvení pana poslance Huberta Langa, a to z dnešního dne od 15 hodin do konce jednacího dne z pracovních důvodů. Ještě jednou děkuji panu poslanci Kolovratníkovi a tímto přerušuji 16. schůzi, a to do pátku 8. dubna do 9 hodin. Jenom připomínám, že zítra v 9 hodin bude zahájena 18. schůze. Děkuji a přeji všem hezké odpoledne.